Žít život jako čestný námořník není jednoduché a vůbec to neusnadňovali piráti, kteří ukazovali, že se kolikrát mají mnohem lépe. My se proto dneska podíváme na 5 námořníků, kterým se přestalo chtít žít čestně a vydali se na cestu pirátství. Příběh některých znáte z filmů, ale u jiných byste jich proměnu určitě nečekali. Pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte na like a vydržte až do úplného konce, pokud chcete vyhrát pirátskou vlajku. Hector Barbossa. Začneme s pirátem, jehož proměna je pravděpodobně největší ze všech. Barbossa se narodil do chudých poměrů, ale nebyl to život, který chtěl žít. Proto už ve 13 letech utekl a dal se k námořnictvu, kde poznal, jak dobře se mohou mít námořníci. Viděl spoustu bohatých lodí a překrásných kabin, ale i tento sen se zanedlouho rozplynul, protože být poctivým námořníkem bylo poměrně pracné. Barbossa se tak přehoupl na stranu pirátství, protože mu nedělalo problém cestou za bohatstvím lhát, krást a také zabít pár lidí. Začátky byly pro kapitána těžké, protože Hektorova loď Kobra byla potopena nepoctivými piráty, ale Barbossa se nevzdal a postupně se vypracoval až na pirátského vůdce, když dostal Tolar. Po vzpouře také získal černou perlu, ale zanedlouho poté byl i s posádkou proklet a tak se dalších 10 let musel plavit po světových oceánech a hledat astécké zlato. Po své smrti, následném oživení a porážce Davyho Jonese se Barbossa znovu zmocnil perly a plul drancovat oceány. Byl ale napaden pomstou královny Anny a Černovousem, kvůli čemuž si musel uříznout svou nohu. Za tuto ztrátu se později také pomstil a když Černovous se zabil, tak si přivlastnil jeho loď i posádku. Stal se tak kapitánem pomsty, která byla i díky Tritónovu meči neobyčejně silná. S lodí tak Hektor zvládl vybudovat obří pirátskou flotilu a sám mohl žít v neobyčejném přepichu, o kterém snil jako malý, když utekl z domova. Joshimi Gibbs. Nesmíme zapomenout ani na milovníka rumu pana Gibbse. O jeho raném životě moc nevíme, ale Gibbs se přidal k britskému královskému námořnictvu a plul tak pod vlajkou krále. Své moci jsem tam ale zneužil, a to například když pustil na svobodu svého přítele Edwarda Teaga, jeho syna Jacka a posádku výměnou za dodávky rumu. Joshimi se plavil na lodi Dauntless při její cestě z Anglie do Karibiku. Do Port Royal na této lodi plula i malá Elizabeth Swanová, která si začala zpívat pirátskou písničku. Gibbs jí ale utišil a řekl, že to přináší smůlu. Během dalších 8 let pak Joshimi byl nějaký čas u námořnictva, ale nakonec se rozhodl stát se pirátem. Docela dobře znal příběh syna svého přítele, Jacka Sparrowa, o kterém věděl, že těsně unikl prokletí, které postihlo posádku Černé perly. S Jackem se seznámil díky nevidomému Samovi, kterému dělal asistenta. Po pár společných dobrodružstvích se jejich cesty rozešly, ale znovu se spojili, když Jack připlul do Tortugy spolu s Willem Turnerem hledat posádku, aby se mohl vydat na Isla de Muerta. Věrným prvním důstojníkem Jacka byl pak po celých 5 pirátských filmů a za tu spoustu let mu nezmizela ani jeho láska k rumu. Proklínám tě za to, že dýcháš, ty zabedněče! James Norrington. U tohoto námořníka probíhal přesun pirátství trošku jinak. James Norrington se narodil admirálovi a tak se i od něho očekávalo, že půjde ve stopách svého otce a bude v britském královském námořnictvu. Tak se i stalo a James podnikl spoustu plaveb, při kterých se snažil pochytat piráty. Pak ale přišla zápletka, kterou známe z prokletí Černé perly a James musel na konci čelit složitému rozhodnutí. Nakonec se ale rozhodl nechat Jackovi čas na uprchnutí a přijmul fakt, že ho Elizabeth Swanová nemiluje. Pirátského kapitána chtěl ale chytit pořád a to se mu i podařilo, když sám Jack připlul do Port Royal. Byl tak vozen do vězení, ze kterého ale znovu unikl díky Willovi a Elizabeth. Norrington ho tak pronásledoval na moři, ale jeho loď Dauntless byla zničena v hurikánu a naštvaný a ponížený James se tak vzdal svého postu komodora. To způsobilo, že začal pít a ve své staré, špinavé komodorské uniformě se pokusil už jako pirát přihlásit do posádky Černé perly. Na palubě se doslechl o srdci Davyho Jonese a Jackovi o něm nic nechtěl věřit, stejně jako si myslel, že povídačky o Jackově kompase jsou smyšlené. Po bitvě na Isla Cruce se ale zmocnil srdce a to donesl Cutleru Beckettovi a díky tomu se stal admirálem ve východoindické obchodní společnosti. Tohoto rozhodnutí ale později litoval a vykoupil se tím, že zachránil Elizabeth a její posádku před posádkou bludného Holanděna. Za svůj hrdinský čin ale zaplatil životem. Vypadáte odporně, co tady chcete? Přijal jste mě. Je mi líto, že nemáte o posádce přehled. Mulroy a Murtok. Tyto dva námořníky asi nemusím nikomu představovat. Mulroy a Murtok spolu sloužili nejprve v britském královském námořnictvu, kde například lídali lodě, které byly v přístavu v Port Royal. S rozmachem východoindické obchodní společnosti v Karibiku se ale přidali do jejich řad a byli na bludném Holanděnovi, kde měli za úkol hlídat truhlu mrtvého muže se srdcem Davyho Jonese. Byli ale úspěšní stejně jako kdysi v Port Royal a Jackovi se podařilo je obelstít a získat to, co chce. Když na lodi nebyla žádná truhla a nebylo co hlídat, tak se Mulroy a Murtok vydali na Perlu, kde zůstali i po druhé vzpouře Hektora Barbossy.
V jeho posádce pak vytrvali a přežili i zabití většiny členů Salazarem, který hledal Jacka Sparrowa. Oba piráti se tak vypravili do zátoky oběšenců a pomáhali pak posádce vyzvednout z Poseidonovy hrobky ty, kteří v ní soupeřili s posádkou Máří. Když se dozvěděli o smrti svého kapitána, tak si z respektu k němu sundali klobouky. Později se pak připojili do staronové posádky Jacka Sparrowa a s ním se vydali plout za horizontem. Tři vaše lodě už potopil. Je to nějaký kapitán Salamandr. Samovar. Jack Sparrow. Video nemůžeme zakončit nikým jiným než Jackem. I když začal žít jako pirát, tak se nakonec rozhodl pro cestu poctivého námořníka a přidal se do řad východoindické obchodní společnosti. V té po pěti letech své služby zaujal lorda Cutlera Becketa, kterému zachránil loď před piráty. Za to dostal vlastní plavidlo Vicky Twench, se kterou ale měl zanedlouho za úkol zjistit polohu mýtického ostrova Kerma. To ale odmítnul udělat, protože nechtěl, aby Becket místní obyvatele zotročil, a tak musel Jack za trest převést otroky na Bahamy. To se mu ale příčilo a tak se po vyplutí rozhodl je vypustit všechny na svobodu, protože nepovažoval lidi za pouhý náklad. To rozuřilo Becketa, který přikázal, aby byla Venge zničena a Jacka označil jako piráta. Jack ale uzavřel dohodu s Davem Jonesem a ten mu Venge vyzvedl a dal Jackovi 13 let. Co pak tento pirát a budoucí pirátský vůdce dokázal, už všichni známe z filmů. Pokud byste se chtěli dozvědět víc o Jackově životě, tak se určitě koukněte na videa o něm, ve kterých najdete celý jeho život detailně popsaný. Jestli chcete vyhrát pirátskou vlajku, tak napište do komentáře, kterého z těchto pirátů máte nejradši a proč. A pokud nechcete o žádné další podobné video nebo vyhlášení přijít, tak nezapomeňte ani na tlačítko odebírat se zvonečkem vedle něj.